Hej, ahoj z IKEA. Dnes vám ukážeme, jak na zdravý spánek. Zjistíte, co všechno by měla vaše ložnice splňovat, abyste si v ní dobře odpočinuli. A nakonec pro vás máme jeden tip ze Švédska. Průměrný člověk prospí třetinu svého života. Jak dosáhnout toho, aby spánek byl co nejkvalitnější? Máme pro vás několik tipů. Základem je správná matrace, polštář a přikrývka. Pokud spíte rádi na boku, potřebujete matraci měkčí, pro spánek na břiše tvrdší, pro spánek na zádech středně tvrdou. Záleží i na tělesné váze. Čím vyšší hmotnost, tím pevnější matrace musí být, aby poskytla dostatečnou oporu. Proto si v oddělení ložnic jednotlivé druhy vyzkoušejte a zjistěte, na které se vám leží nejlépe. Také polštáře vybírejte podle polohy, ve které spíte. Vaše hlava, krk a páteř by během spánku měly být v rovině. Nízký polštář je pro spánek na břiše, vysoký, pokud spíte na zádech nebo na boku. Můžete zvolit péřové, polyesterové nebo ergonomické. Přikrývky můžete vybírat podle výplně. Peří nebo polyester a podle hřejivosti. Dokonalý komfort vám přinese v zimě teplejší přikrývka, v létě chladivější. Ideální teplota v ložnici je mezi 16 a 17 stupni. Příjemné klima pomohou udržet zatemňovací rolety nebo závěsy, které chrání před horkým sluncem a zároveň zajistí tmu nezbytnou pro kvalitní odpočinek. Když se chystáme ke spánku, v těle by měla stoupat hladina hormonu melatoninu, který usnadňuje usínání a je nezbytný pro správnou regeneraci organismu. Dávejte proto přednost tlumenému a teplému světlu a vyhýbejte se modrému, které tvorbě melatoninu brání. Čtení na tabletu nebo mobilu si nechte na ráno. Ložnice by měla být oázou klidu. Vytvořte si před usnutím příjemnou atmosféru s uklidňujícími zvuky nebo bílým šumem. Čistější vzduch znamená lepší spánek. Větrání, klimatizace nebo čistička vám s kvalitou vzduchu výrazně pomůžou. Čistička Starkwind je tichá a může mít i podobu odkládacího stolku. Do ložnice patří jemné uklidňující barvy, měla by být vzdušná a uspořádaná. Nic vás nebude rozptylovat a ráno se probudíte svěží a zrelaxovaní. Stejně jako my, i Švédové rádi tráví léto v přírodě. Po dni plném pohybu na čerstvém vzduchu se zaručeně vyspí do růžova. Neskusíte to také? Hejdo, tak zase příště. IKEA.